Jak pro vás je těžké odpouštět obecně? A dokázala jste vždycky všechno odpustit sobě? To je možná na životě to nejtěžší, abychom dokázali odpouštět sami sobě. Teď jste si vlastně na to odpověděla sama. Odpuštění je jedna z nejzazších. Ne. Já vnímám odpuštění jako velmi, velmi vyspělou schopnost. Ano, taková nejzazší kategorie nás. Vyspělou schopnost, velmi. Na které samozřejmě odpuštění nepřichází jen tak. Na odpuštění pracujeme kolikrát celý život. Je to nádherná, je to o zrání člověka, dokázat odpouštět a proč. A vždycky k němu přikládám to pochopení. To znamená, že odpuštění bez pochopení asi nemůže stát samo. Myslím si, zatím si myslím, nevím, nemám to tak v sobě. V promlčení bojujete s 20 let starým tajemstvím, které ukrýváte před filmovou dcerou a ona pak vlastně vůbec i kvůli tomu netuší, co za mocné síly jí vstupují do života, co ovlivňují vlastně její život. Se svojí skutečnou dcerou jste si též prošli, řekněme, těžším životním úsekem. Mezi vámi žádná tajemství nejsou. Ptám se obecně na to, jestli jste dokázala, když se bavíme o tajemstvích, o těch skrytostech, jestli jste je dokázala všechny spolu s ní vytáhnout na světlo a proměnit je. Já vám odpovím asi tímhle tím způsobem. Já bych nerada vám příliš chodila naproti v této otázce. Byla bych ráda, kdyby tady třeba seděla i Šimonka, moje dítě. Samozřejmě, pokud bychom měli mluvit o tomto. Ale řeknu vám proč. Už se mi pár let nechce tomu tak chodit naproti. Před 30 lety jsem já a asi dva nebo tři mý kolegové uznali za vhodné a bylo to asi velmi dobrý správný počin, že na základě svého příběhu osobního jsme velmi otevřeně a upřímně hovořili o závislostech a o zkušenostech našich vlastních a vlastně prolomili tabuizované v té době, v těch 90. letech, velmi tabuizované téma. Já ještě dodnes mám možná některé ty dopisy schované a musím říct, že byly krásné, že za několik let mi přišlo spousta nádherných dopisů, takže se mi dostala vlastně i zpětná vazba, kolika lidem, teď netvrdím, že jsme mohli pomoct nebo na základě čísi někoho, příkladu někoho, dokázali prolomit svoje strachy a svoje obavy a tak dále a boje s předsudky. Podle mě už s předsudky se bojovat nedá. Předsudky je možné prostě nějakým způsobem brát jako součást našeho života. Teď tady byly, jsou a budou. Ale je to zbytečná investice energetická. Ale nechci o tom hovořit už i protože já jsem těch rozhovorů podala dost, přesto patříme mezi hercema, mezi ty, kteří rozhovory nepodávají tak často a většinou se odehrávají kolem nějaké nově vzniklé premiéry a samozřejmě první otázka na premiéru zůstává u první otázky, ale od druhé otázky už všichni novináři okamžitě... Počkejte, já vám dopovím. My nejsme médium, které by se ptalo přímo já vám jenom na konkrétní příběh. Já vám jenom říkám proč. Mě zajímá ten obecný princip. Ano, právě, já vám na to odpovím. Protože jsem se právě sama sebe ptala, proč zrovna vy, já vás mám nesmírně ráda, pro mě jste renomovaná, úžasná osoba, která je na svém místě. A když jsem si analyzovala vlastně tu otázku, že bych měla přinést kus svého příběhu, proto vám jenom říkám, že už to držím na distanc, ale z jakého důvodu, ale že bych měla vlastně část toho svého příběhu, aby se vázal k našemu tématu, jak promlčeno, tak otázka viny a trest. A tajemství. Co je to naše tabu? Tak já vám na to odpovím takovými malými dcerkami našeho tématu. A to je sebeobvinování a sebetrest. A kdybychom se zamysleli nad tímhle prizmatem, tak bychom se dostali do obrovských čísel.
co se zvláště, co se týče závislosti. To už je jedno, jestli je to alkohol, jestli jsou to drogy, jestli je to práce, jestli je to sex, zneužívání, já nevím, co, všechno možný, gamblerství a tak dále. Protože můžeme se samozřejmě klást kolem toho spoustu otázek. Kde se to vzalo? Proč se to v nás vzalo? Na výchovu třeba se dá svést cokoliv. Dnes už jsem na to alergická. Není to v takovém případě, není to vždy pravda. Přetahujeme si spoustu ze svých kolen, spoustu naučených vzorců a tak dále, vzorců chování. Přetahujeme si strachy, přetahujeme si obavy.